da, já jsem tučňák, já jsem tu společně s Violetou a Spidermanem. Dneska to bude takový experiment a bude to experiment o tom, že na zemi bude stovka falešná, já vám ji ukážu. Takováhle falešná. A schválně, jestli to někdo sebere. Bude tohle video na YouTube. Takže, a tamhle u dalšího chodu, tady je jeden chod, tady leží stovka. A tohle u dalšího chodu. Bacha, bobek. Tady u tohohle leží falešná dvoustovka. Myslíme, že by to možná mohl někdo sebrat. A víte, dvoustovka. Bylo by tohle, hele, zrovna někdo jede, tak to sem dáme a pojďte, nějaký Ford jede, pojďte někam, pojďte, tak, pojďte, schováme se tady, kde zaparkoval, kde je? To je auto. A jo. Tohle tam, to svítí tam to. Jo, už ho vidím. Tak jo, Maxi, teď jakože nic a my počkáme, až tam půjde. Tak jo, už tu jsme asi 3 minuty a pořád nevylezlo auto, je to zrný. Kde je? Sakra, kde je? Tam nevidím. Ale už bouchnul dveřma. 100% teď bouchnul dveřma. Jo, už jde. Bez. Ty vole, ten vypadá bušeně. Tak jo, ty. Nevím, jestli vidíte, asi ho nevidíte, ale to úplně jedno. Promiň, to se nemám rád. Tak jo, počkáme, až přijde, s vámi do jakého vchodu půjde. Tak já to teďka stopnu a odvím se vám až potom. Tak jo, dobře, tak už jde a 100% to vezme, já vám říkám. Ty vole, bacha, Maxi, prosím, nejsme tu. Tak jo, já to musím natočit. Ne, on jde, tam je ještě nějaký vchod? A jo, on je tam ještě jeden vchod. Do prčic. Ne, to je on vlastně. Kamo, vezme to? Ne, on šel do jinýho, on nešel tamhle k tomu. No tak škoda, tak počkáme, až půjde zase někdo další, jo? Tak já si myslím, ozvím teda až potom zase. Tak jo, tady na parkoviště jsme dali ještě jednu. To je teď stovka, nevím, jestli to mi někdo teda uvěří. To se falešná, že? Pro výuka zábavu, to neřešíme. Tady je takhle parkoviště. A my to položíme sem, tady pak vede chodník, takže to dáme někam takhle sem. A vidíte, jak si můžete vidět, tak schválně si, já myslím, že 500 někdo asi jen tak nevezme. Stovku asi, jako řekl by, že jo, 200 nevím. A ono hlavně, ono je to malý, ono se to nezdá, ale ono je to malý. Takže to sem takhle položíme a budeme čekat, až někdo přijede. Takže to jdu stopnout a ozvíme se vám potom. Kámo, víš, to mi napadlo. Tak se máme do našeho auta. Teda spíš jde ty auta. Ne, jdeš tam teda auta. Ty vole!
Ty čokoládem blbej.